3-2-1, 3-2-1, kamera jede. Zdraví vás, sněhulácký gang. Wow! Momentálně jsme na Planaji, ale už za pár týdnů budeme ve Švýcarsku ve snowparku Lac. Budeme tam učit začátečníky, pokročilé, freestyle, dokonce i lyžaře. Více informací na www.zarubek.cz. Doufám, že pojedete s náma, my si teď dáme minutku heavy metalu a pokračujeme dál. Plác. Pěst. Pěst. Plác. Pěst. Plác. Pěstoplác.